To máš. Ten mě ještě neviděl, víš? To je takový drak. No, co to je, Harvíku, co? On lítal, že on šel po fenách, po všem, rozumíš? No. Ale už je za budou, já vidím, že on už rozlišuje, já ji poznám, víš, čubí, tak už to prostě... Jo. Proto jsem ho pustil teďka. Aha. Aha. Že nebyl se mnou, tak urnač trénuje zase něco jiného. Když se budete aspoň bavit, a se aspoň bude obrušovat a jdu vařit to kafe, jo? Dobře. No vidíš, jak jsi šikovný chlap, no. No. On totiž lítá po kočkách, víš? Aha. On tady, tam ten kocůrek, jak tam hleděl na, na nás, tož to tam furt vyhlížá. Když se tady tento objeví. Kočku, rozumíš, tak ano, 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 ano. No ale je na čase, aby se naučil chovat ještě, víš, jak aby viděl, jak kolik snese ta fena a tak, ale už se do ní nepustí, to je důležité. No. Dřív by se do ní pustil, jo? Ne, říkám, už se do ní nepustí. No. To je důležité. Ale dřív by se pustil. No dřív, jo, to on letěl přímo. Aha. No, jako... Je. Ale byla i tak na psi, víš, byl jako, že napadal, no. To normálně, nech to ona dělá normální chování, jako čubí, víš. No jistě, no tak musí ukazovat, tak na to to má, aby ho štípla, když ho bude otravovat moc. Já si myslím, že když zuby, že je ne, stekla, jakože jako pendrek. By ho kusla. Kdybych chtěla, tak ho dávno by kusla, jenže to no, ona neudělá. To jenom, víš, to je její zas. No tak aspoň má důvod něco, to je přeskoková reakce, rozumíš. Ona neví, co, na co se upnou, tak se upne na nějakou kost, aby měla co hlídat před ním, rozumíš, tak jako frajeři. No. Takže to je, se co, kašle na nějakou kost, no zavřít tam nejde, ale... No. Nic, já vás jej nechám, jo? Já vás nechám a klidně pídete, může být... On se vrhal na cizí lidi na všecko, rozumíš? Na lidi, na psi, jo? Takže, no, to je hodný. Je fajn, je opracovaný, no. No, je opracovaný, je to dobré. Je to dobré.